Zdravím lidičky po ránu. Jak babička říkávala, jedna po ránu neuškodí, tak na zdraví. Já neumím počítat, takže ta píše domácí slivovička. Tak, co jsem to chtěl? Jo, zahraji vám něco, protože mě tady sere ta politika naše a politika EU, tak jako určitě i vás, co se na mě díváte. Možná někoho ne. Ti, co z toho mají nějaké zisky, tak tě mě asi ta politika nějak nevadí. A jak vždycky říkávám, zlatí skurvení Komančové. Co se tu děje? U plotu stojí. To je zvláštní, nikdo nebrojí. Někdo je vítají, jiní za zubou melou. Táhněte někam, už mě tu serou. Ženy se bojí, děti našeho zem třískaj, jiní zas asi si výskaj. Tisíc let tady, tak co tu s vámi? Táhněte někam, my nejsme šváby. Na co se čeká? Někteří už ví to. Za dolar v bance je nám vás líto. A co náš lid? Sní to. Sní to?